Rapaz, nós não é, vô? Rui. Jo? Posso se někým sledu? Co dělám? OK. Já jsem se všichni. Takže ženění dívá je ze Polska. Co se ti? Víte, já budu mezi tu zes. To je pomsta. Nedíl se hned 11. Je útok, ale pomsta. Já jsem válka. Zajete, jo. Už je to takový. Už je to válka, ale je to pomsta. Zemí? Já jsem je to pomsta. Jo, říkal mi jisto, že... Ty díky, vidíš, že mi zvaží. Oni? Ty tu. Já jsem ten do. Kdo se jsou to... No, kde se se, ne? Tam, kde se... Ty jo, jsi spoda? Jo, ty šaty? Jo, vím. A to je to ten starší místo. Takže to mimo je daleko. Jo. Už já to mají. Ty potřeba. Víš, že to dá. Vědej, já to sám. Vědej, vždycky já to sám. Jeho. To je zase nějaký pěné šity. A to už je si nikdy řešit. Pasi, vyhaj si. Chodí. Dvakrát. Půjdeš. Jo, ale už jsem spolu všichni. This is my skull. Hey. Yeah, you. Check out my. Okay. This is my plans too. Okay. Me plan. I did the other. Okay. So. Right. Okay. I push for it. Push it down. This is a cool. It's in good touch. Tak to. Co tak jdi? Co? A co na se vůd? Ach jo. Vidíš co? Ok. Ok, a jdi. Co máš jedu? Ok. Enjoy. Ale ta vůle je skvělá, nic se nedačí. Jo, zašel. Ty už to... Takže... Tam je a co? Ne, dobře. Vyskuš. Můžeš je chobot? Jak se to se zvíjil. Děkuji. Ježíš, to spáš. Je to se. A v té. Co je? A v rysku. Je, že víte se.
Das ist hier. Ich will. Ich. Das ist die Mutter. Die. Das ist hier der. Die. Ich. Sei. Ah. Oi. Sim, chega. Sai. Vai, tô bom, eu sei. Oi. Oi, fica só sei. Ah. Existe este outro medicamento. Sei, tu sabe o medicamento. Ah, tá, já, deu saído. Já achei o meu dia, puxa daí. Estamos aí, de coisa. Mas tu já está com ele, já está. Não. Tu és assim, tu és assim, tu és assim, tu és assim. É por isso que tu é. Que tu é? Da war das Sturm. Ja, oh shit, der liegt da. Ja, oh shit, das ist der liegt da. Wie ist der? Der Sturm. Boah, so jeder der Sturm. Ja, wer wird der Sturm? Er ist schon wie schön, wie das. Eu não sei se é. Ixi, essa aí, ixi, essa eu sei. As vainhas com olha. E o gorjinho dos olha. Ixi, então é isso aí também. Deus, que isso é. Yeah, I did that. See. I just have to do this about that. The vision, man. This is a sign. This is a vision. This is a vision. This is a vision. This is a camera. Ayo. Я позвала к кому значит. Что тебе сейчас? Я сейчас больше ушел мне. Когда два часа. Ой, парень. Мы узнаем. Ага. Я это и отмечу. Удак, удак. So much shit. Good. Yeah.